udělal tady? Kamo, co tady furt řve zadečka? Kamo, my už to natáčíme po pátý kvůli těm dětskám. No, to je jedno. No vlastně, čau, je tady Bunker Time, tady David, já a dneska vám ukážeme, co jsme udělali za 2 dny práce. Nebo vlastně za 1 většinou. Tomhle tom, no nebudu říkat kde, je to tajný bunker. Takže tady u vstupu máme úplně nádhernou rohošku, kterou vymyslel jiný kamarád. Tohle jsem dneska stavil já, jak když se trošku oddalím, jako dá se to. Pak tady David kácí strom. A teďka to shodíme dolů. Jo, tak pokusíme se. Jdeme? Jo, můžeš. Ty pič. Půlko. Ještě asi nepůjde. To ještě nepůjde. Ne. Ono se to nezdá, ale když tady půjdete, tak ono už je to useklý jak píča. Tak ještě zkusíme. Dobře, já vám to jdu jinak představit, David tady bude řezat. Takže, tady tenhle chajda ještě nemá tady dostavenou střechu. Žebřík, ten jsem dodělal teďka. Tady to je pečlivě zašroubovaný všechno. Drží to, takže potom normálně můžeš i jít. Jenže taková sranda to není s bolavou nohou. No, tady nahoře je docela výhled. Tady střecha, jo. Tady se dá. Tady bych chtěl právě udělat, Davide, já bych tady chtěl právě udělat jakože vyhlídku takovou. Jak měli na lodích Piráti, máte obrázek, tak něco takového bych chtěl udělat. Takže tady, jak ještě slezu dolů, jen kvůli jedné věci. Kdo zná Jumanji, tady to otočím, wow. Kdo zná Jumanji, tak asi ví, proč je tady napsáno Ellen. Ellen Parish a ne první díl Jumanji Welcome to the Jungle. No a když to tak vezmu, tady tam ještě ukážeme, jak bude padat ten strom. Teďka to tady David pěkně seká, vole, že. Dělej, vole, Davide, no tak dělej! No, abych to řekl, uděláme tady menší zrychlený záběr, jak to tady dořežem, takže. Tak, profí stojánek, pak vám ukážeme. Všude tady jsou ptáci. Jo, pojď, Davide! Yes, máme! Kamo, vy ani nechápete, jak David se tady s tím sral 3 hodiny, vole. No, 1,5 hodiny. Ale sral se s tím a máme dřevo. To je těžký jak hovado. Video nechte tady, tohle bude materiálček. Kamo. Takže... To bylo ještě takhle. Kamo, teďka tam je taková deep atmosféra, ale já když to zvednu, tak ideální. Sorry. Takže... To by tady pro takový začátek bylo. Máte tady představení, co tady tak bude. My vám budeme průběžně tady s Davidem říkat, co tady jak bude. Budeme natáčet. Možná budou lepší videjka, ale bude to vlastně tady o tomhle kulíšákovi, s tímhle kulíšákem a tady s touhle stavbou. Takže dejte like, odběr, komentář pro tady Davea, protože má stylový triko. A uvidíme se u dalšího videjka. Čus!